Burada. Doğru. Tamam buraya. Časný na výrok. Leden 2016, točí se tam vůbec nechce nekoní. Tak jeden na tu krovku s vám. Doufám, že máš detail. To je načasovaný. Tak jeden. Vestihá, zamrzlo. A už je to tu. A pojďme! Došli mě nápoje. Já si musím s těma pohrát trochu. Trochu si pohrát. Hurá! Já bych měl mě zralát, javí. Tak to věci, bojím! Bojím! A je po mně. A David. A David. Trochu komen do toho, ne? Je to mě! Kolec, smitec. To hrát. No tak ještě jsem neskončil. Neskončil. Neumím skákat, no, jsou ochrnutej. Zamrzlej, ten leden je nějaký studený. Tak jsem dopadl. Máš tam nějaký listek, že nemůžeš jít? Já to ukradnu. Teď nemůžu. Ono tam není. Tak jsme se vykoupali. Vole, tak na co čekám? Na co čekáš?